Ahoj, já vás vítám u dalšího lesního videa. Dneska jsme opět v novém lese, který jsem si vybral jako další zajímavé místo, kde zkusím hledat. Je to docela velký les, je plný takových krásných ostrožniček, kopečků, roklí a starých cest, takže já doufám, že se mi něco dneska poštěstí najít a pomalu se do toho pustím, donastavím si detektor, vy se dívejte a držte mi palce, jdeme na to. No, to nevypadá moc slibně. Ale uvidíme. Není to ani moc hluboko. Taká kule, projektil. Jasný. Dneska už jich pár mám, dokonce s nálitkem. Tak, první hezčí signál, jinak jsem kopal už docela i hodně nábojnic, je asi tenhle arzen bronzák. Já jsem si nebyl před chvilkou jistý, jestli to je arzen bronzák, ale teď, když to trošku očistím i pomocí toho písku, který tady je. Tak to vypadá na moc pěkný zdobený štítový arzen bronzový knoflík. Má na sobě akorát takovou krustu, že když jsem ho vytáhl, tak jsem si nejdřív nebyl jistý, jestli to je vůbec arzen bronzák. Vypadalo to skoro jako bronz, ale už vidím, že to je arzen bronzový knoflík. Je to skoro na povrchu, nebo já nevím, v 5 cm, ale... Kopneme si to takhle bezpečně. No, už tady někde. Taký kolečko vidím. Aha. Další. Arzen bronz. Docela mělce vlastně. Jo, takovej rovnej. Jsem doufal, že bude další štítovej. Jo, ale pěknej. Arzen bronzáky, to je vždycky známka toho, že na tom místě můžou být nějaké starší mince, jo, jako nevím, z 18. 17. století, kdyby tady byly mince, vůbec bych se tomu nedivil. Ale zatím minci nemám, tak uvidíme. No a tady z té díry teď vylezlo takové víčko z fajfky, docela deformované, nic moc, možná, že pod tím, pod tou krustou, bude nějaké zdobení, ale je docela zničené. Každopádně taky pěkný starší nález. Takže trošku mám takovou naději, že by tady mohlo být i něco dalšího, jako nějaká mincička. Nějaký starší měďák nebo i stříbrňák. Vždycky je dobrý znamení, že někde nacházíte knoflíčky, takové jako víčka z fajfky, takové ty běžné nálezy, ale když je to v lese, tak vám to řekne, že jo, tady aktivita byla, můžou tady být i stříbrné mince nebo něco zajímavějšího. Takže tak.
Tady mám něco skoro na povrchu taky. Zní to jak nějaká trháčka nebo něco takového. Hele. Pojď. Socialistický zlaťák, no jasně, to jsem si mohl myslet. Vysoký signál. Skoro na povrchu, v tom mechu. Co mi teď často stává, že vlastně pod listím nebo v mechu ty sočskačky nacházím. Ale zase je dobrý, je to mince a je to pěkná mince, protože tolik nekoroduje, takže ono to není zase nic strašného. Vlastně ten motiv na té minci je pěkný, že jo. Takže máme první minci a já doufám, že tady bude i něco staršího než socialistické mince. Trošku vedle od té první mince trochu starší kus, a sice padesátník. A teď si nejsem jistý, ale mohl by být z protektorátu. Ha! Jo, odhadl jsem to správně. Počkat, takže to je Zinek? Asi jo. Má to takový fleky, no, ale na Zinek je to nějaký zelený. Zajímavý. No, jsem to začal takhle šudla, když jsem to vytáhl, říkám si, padesátník, co pak to bude za ročník? A pak jsem viděl, že to je nějaký takový vykorodovaný, že jo, klasicky, jak bývá ten Zinek, tak jsem doufal. Ty protektorátní mince, když nejsou sežrané, tak mě docela baví. Je to sice takové temné, ošklivé období naší historie, ale ono není špatný, že jo, si to připomínat. I tím, že najdete takovou minci. A zároveň je to období, kdy vlastně naši předkové ukázali spoustu hrdinství. Takže tady máme jednu minci z tohohle neslavně známého období protektorátu Čechy a Morava. Mám tady relativně slabý signál, dvacítku, která padá i do železa. Je to hluboko, je to nějak přes 30 cm, ale když tam strčím dohledávačku, už jsem tam a mně se tam rýsuje teda nějaká zelená hranka, nějaké lišty. Tak teď nevím, jestli to je něco moderního, nějaká měděná bronzová lišta, nebo co to je. To není něco staršího. Takže já to odkopu opatrně a mrkneme, co to je. Tak lidi, já už to mám, už jsem to trošku povolil a když jsem za to lehce zatáhl, tak jsem viděl hlavici jehlice. Tak to je neskutečný, to je neuvěřitelný. Bronzová jehlice, asi kompletní, musím to tady zkontrolovat, jestli tady není třeba nějaký hrob, protože vím, že v okolí pár kilometrů byly nějaké mohyly, nějaké hroby. Tady nic nikde zaznačeného není. Neví se tady o ničem, ale nedivil bych se tady. Jsem na takovém lehkém kopečku, no tak uvidíme. Je to tady nádherný. No tak jo, já jsem se neúspěšně pokoušel dovolat archeologům. Ono je taky víkend, takže nemůžu čekat, že oni budou pracovat a zvedat telefony, že jo, pracovní ani soukromé. A věnují se prostě dětem, rodině, ale měl by mi zavolat jiný archeolog, s kterým spolupracuji na jiném území, ten mi snad poradí. Zatím prostě tu jehlici ještě nafotím s nějakým měřítkem, zadokumentuju a
Ono tady hrozí, že by to mohl být hrob právě. Jo. Opravdu tady nejsou známé ty hroby, docela daleko jsou ty mohyly. Nevím, jestli jsem je zmiňoval, prostě v tomhle lese, který je fakt obrovský, tak jsou i nějaké mohyly známé, někde úplně na druhém konci. A tady by se mohlo teoreticky jednat o nějakou rozoranou mohylu nebo rozoraný hrob. Vlastně ta jehlice nebyla zas tak hluboko. Jsem to změřil, bylo to nějakých 27-28 cm. Takže a vlastně tady jsou stromy, že jo. Je tady orba kvůli těm stromům, takové, nevím, jestli to je vidět, prostě řádky trošku udělané pro ty stromky a je možné, že vlastně ty řádky vznikly i nějakým rozoráním mohyl nebo nějakého pohřebiště, takže taky je možné, že je ta jehlice vytažená z hrobu a že ten původní hrob je někde v okolí pár metrů vedle, takže já to tady ještě propípnu, kdyby tady náhodou vylezly další signály, ale už je možná ani kopat nebudu. Uvidíme, co řeknou archeologové, co s tím. Oni by si ten hrob zřejmě chtěli vykopat sami, takže zatím takhle. A já to jdu zahrabat co nejvíc tak, jak to bylo, aby to moc nebylo vidět, aby tady pak někdo třeba nekopal další. A zkusím to projít kolem. Nakonec se mi povedlo v ten samý den spojit s archeology a na druhý den jsme se na místo vrátili, abychom vykopali drobnou sondu a ověřili to místo a zjistili, zda se tam skutečně nenachází nějaký hrob nebo rozoraná mohyla. Bohužel místo už nevydalo žádnou archeologickou situaci a ani žádné další nálezy, takže jsme shledali, že nejspíš na tom samém místě hrob nebyl a pokud se někde nachází, tak bude někde opodál, možná rozoraný. A proto budeme dál pátrat a hledat v okolí další nálezy. Zkontrolovat toto místo a ověřit, zda se tam nenachází hrob, ale určitě mělo smysl, protože nalezená jehlice patří mezi takzvané jehlice s pečetítkovou hlavicí, které řadíme chronologicky do střední doby bronzové, kdy na našem území byla rozšířená mohylová kultura. Tato kultura by se dala chronologicky vymezit přibližně mezi 18. a 13. století před naším letopočtem. Mohylová kultura, jak už z názvu lze pochopit, je typická tím, že lidi mohylové kultury pohřbívali svoje mrtvé v rámci pohřebního ritu do takzvaných mohyl, což jsou vlastně hroby s takovým náspem, který může být ještě zpevněný a často jsou i dneska ještě patrné na některých místech v terénu. Nejvíc jich nacházíme někde v jižních Čechách, v západních Čechách a trochu se objevují i ve středních Čechách, na Moravě, ale tam už nejsou třeba tak dochované kvůli zemědělství a možná i kvůli nějaký půdní erozi. Ty pohřby mohylové kultury byly birituální, takže se vyskytují jak žárové hroby pod mohylami, tak kostrové hroby. A do těch mohyl se často vkládaly právě nějaké takzvané milodary. Takové předměty, které měly provázet toho mrtvého, toho neboštíka, na poslední cestě. A jedním z takových milodarů je velmi často právě jehlice té mohylové kultury. Tyto jehlice slouží jako oděvní spínadlo, takže je to vlastně předchůdce těch spon, které pak známe z doby železné, z doby římské a tak dále. Ta jehlice vlastně mohla být uchycená do nějakého pláště nebo nějakého oděvu pomocí dírky, která byla v krčku nebo v hlavici, anebo byla všitá pomocí navinutí textilu na nějaký vývalek nebo krček. Někdy se ještě dokonce nachází na jehlici připevněný nějaký řetízek, kterým se vlastně spojil prostředek jehlice nebo hlavice jehlice s tím druhým koncem, s tou jehlou, aby se to nějak uchytilo, aby to líp drželo a nesklouzlo, nevyklouzlo to vlastně z toho oblečení. Tato jehlice by se dala zařadit mezi jehlice s pečetítkovou hlavicí, protože ta hlavice má takový opravdu pečetítkový tvar. Když se podíváte z horní strany, tak je to trošku takové vpadlé a pak je tam takový lem po obvodu té hlavice a ten lem hlavice je taky zdobený kroužky nebo takovými závity. Stejně je zdobený krček hlavice a pak je trošku níže takový takzvaný vývalek. To je takové místo, kde je ta hlavice zase trošku tlustší a možná, že to sloužilo k nějakému uchycení nebo to sloužilo jako nějaký ozdobný prvek a tam jsou taky naprosto stejné kroužky pod sebou.
Velmi podobnou jehlici známe například z naleziště v Chrášťanech. A co je zajímavé, že ty jehlice se dají taky datovat velice dobře podle vývoje toho zdobení, které nacházíme na krčku. Tady vám ukazuju ještě takovou tabulku toho, jak mohlo vypadat to zdobení a pak chronologicky, jak se posouvalo v čase, jak se měnilo. Vidíme tedy, že ta naše jehlice může patřit spíš do toho nejmladšího období střední doby bronzové a mohylové kultury. Co je zajímavé, že ta mohylová kultura někdy dává do těch hrobů takzvané pohřební jehlice, které jsou speciálně vyrobené za účelem toho milodaru, nebyly třeba ani nikdy použité k ničemu jinému a díky tomu si můžou dovolit vlastně ty jehlice udělat bohatší a taky větší. Takže se setkáváme v jižních Čechách dokonce s typem jehlic, které jsou dlouhé i víc než půl metru. Jo, takže to opravdu můžeme asi hádat, že to nebylo určeno k nošení, ale je to opravdu takový symbolický prvek do toho hrobu jako hrobová výbava. Tak já jsem to tady trošku prohledal. V podstatě mi tady píply už jenom nějaké olověné kule, projektily, takže zase posunu zase trošku jinam. Vidíme, jestli dneska ještě zvládnu něco najít. Další signál, já už jsem to vykopal. A někde. A už jsem viděl, co to asi bude. A vy už taky víte, co to bude, protože je to další. Arzen bronzový knofl štítový. Doufám, že i zdobený, ale i když nebude zdobený, tak to nevá. No, nechce se mu moc pustit ze sebe tu hlínu. Nevidím tam zdobení. Ono to bude možná blíž k tomu prostřednímu nálitku, nebo jak tomu říct. Fú, to je nějaké vykorodované. No nic, čištění asi nechám na doma. Takže tak, tenhle byl trošku ve větší hloubce, nebo větší hloubce, jo, já nevím, 15 cm. Něco přes 15. Ale je to opravdu dobrý. Začíná to vypadat, že tady těch nálezů bude dost, těch signálů. A že se tady povede možná najít hezké kousky. Ale je to obrovský prostor, ten les je fakt velký, jsem tady poprvé. A vypadá to, že se sem budu muset vracet víckrát, protože jako prostoru tady je hodně, tady kousek vede taková malá stezka, nenápadná. Vidíme, že ty nálezy asi souvisí s tou stezkou a já doufám, že to bude takhle pokračovat. Dneska nemám moc času, takže když tak se sem vrátím další dny nebo týdny, na zimu budu mít alespoň kam chodit. Tak teď jsem kopal jednu z nejhlubších děr za poslední, já nevím, měsíce. Takových 35 cm podle mě a divím se teda, že ten signál jsem chytal, ale vykopal jsem takovou zvláštní věc, takovou čepičku, nevím, jestli to je něco z fajfky nebo z nějakého, já vlastně nevím, z čeho by to mohlo být, protože na fajfku je to nějaké malé, knoflík to není, má to zdobení na sobě. Nejdřív jsem si myslel, že to může mít souvis s tou jehlicí nebo s nějakou potenciální mohylou hrobem, který by tady mohl být. Je to kousek od té jehlice. Ale je to moderní, jo. Je to prostě maximálně, já nevím,
17. století nebo něco takového, spíš mladší. Tohle nevím, jestli je zlacení. Jako má to na sobě pěkné ornamenty, ale co to je, jak to je staré, to vůbec netuším. Jestli to má nějaký souvis s těmi předchozími nálezy, jo. Nevím. Taková čepička prostě, no. Hele, ono to je takový uvolněný. Takže to se možná nějak jako za tohle otáčelo, otevíralo, nevím. Kdyby někdo věděl, co to je, tady je dírka, jo. Jako, že by to byla, že by to bylo knoflík, zvoneček, rolnička nebo něco takového, jo, že by to teda bylo. No ale to ne, protože tady to na něčem jako nevyselo. Tak já nevím. Ale vypadá, že by to mohla být jakoby horní půlka nebo dolní půlka něčeho dalšího. Tady ta dírka je zajímavá. Dokonce dvě dírky možná, že by to mělo. Nevím, tohle teď neurčím, ale vypadá to pěkně zajímavě, takže to si beru. Já to zaměřím pro jistotu, protože nedaleko byla ta jehlice, jo. Já nevím, tak kdyby to byl nějaký středověk nebo tak, je to taky zajímavý, ale musím říct, že se teda zaprvé divím, že to bylo takhle hluboko, může být tady zaoraný nějak, a za druhé, že to ten detektor vůbec viděl. To je docela drobný předmět. A je to kruhový, jo. Takže asi to bylo tím. Hodně to padalo už do toho spodního limitu sem dolů. Ale slyšel jsem v tom barvu, takže mi bylo jasný, že to asi teda barva je. Nebo takhle. Doufal jsem, že to nebude nějaký železný kolečko, ale že to bude opravdu nějaký barevný signál. Což nakonec byl. Musím říct, že jsem překvapený, ty hloubky na droboť, co to někdy dává, jsou docela slušné. Pak člověk někdy teda kope i nějaký železný hřeb nebo tak, nějakou takovou blbost. Když to je moc hluboko, tak vlastně to moc nejde poznat, že jo. Nebo kolečko nějaký železný, ale jinak teda dobrý. Nejsem si jistý, jak by to vypadalo, kdyby tam byla nějaká mince. Záleží od toho, jak by byla velká. Teď jsem kopal strašně hluboký a slabounký signál kolem 12. A je to opět skoro ke 30 cm. Možná nějakých 25 minimálně, ale je to drobounky nějaký, takže... A už to mám. Nebo nemám. Mám. Ale je to nějaký... zakorodovaný, tak já nevím, jestli to je prostředek z nábojnice, nebo schořelý něco. Možná, že to bude jenom knoflíček. Asi jo. Ale je to taková divná slitina nějaká skorodovaná. Jo, to je obyčejný asi zinkový knoflík z košile, z války nebo z nějakého takového období protektorátu. Jsem nejdřív myslel, že to bude něco bronzového, teda. Zase taková hloubka, no. Dobře. Tak a teď zase z takových 15-20 cm. Takový arzen bronzáček a opět štítový, pěkný. I s nějakým jemným zdobením, takže super dneska. Ty arzen bronzáky docela jedou. Nádhera. Pomalinku se stmívá, mám tak hodinku, takže už moc těch nálezů nečekám, ale spousta hezkých míst tady, kde určitě ještě něco padne, protože já jsem prohledal ani ne 0,5% toho, co jsem si vyhlídl nebo co jsem si naplánoval. Nejdýl jsem se vlastně zastavil u té jehlice, takže musím se vrátit, možná i s kamarády, uvidíme.
teď už opravdu poslední signál, 44, a bylo to nějaké kolečko, tam jsem to hodil někde tady do té hlíny a vypadá to možná na dvouheler. Asi jo. Jo, vidím dvojku a ty ornamenty kolem ní. Docela taková je ta vypadá, není tam moc patrný ta ražba, ten relief, takže asi byla v oběhu docela, nebo se tady zbrousila o tu hlínu. Takže super. Další mince a dneska to byl docela úspěch, takže já mám velkou radost. Tohle už je všechno jenom takový bonus. Tak jo, já se s vámi loučím se s tímhle lesem. Mám před sebou ještě asi 50 metrů lesního porostu. Je to tady docela zarostlý, takže si budu svítit tím detektorem. Čelovku jsem kdesi ztratil nebo zašantročil, nevím. Budu si muset asi pořídit novou, takže dneska využiju to, že ten detektor umí svítit a snad se dostanu ven z toho lesa. Já se s vámi ještě jednou loučím. Děkuji vám, že jste byli buď na premiéře, nebo že jste se podívali na tohle video. A napište mi, jak se vám líbilo. Napište mi, jestli si myslíte, že jsem postupoval správně u toho nálezu jehlice. A já se sem vrátím. Můžete se těšit snad na nějaké další nálezy z toho lesa. Mějte se a ať vám to pípá.